Takže ahoj, já vás vítám u dalšího partíku 7 Days to Die a nás čeká první Blood Moon. Není čas ztrácet čas. Posledně jsme tady dělali venku ty spajky, ale já bych si jich mohl ještě přivyrobit, že? Když 85 možná bude stačit. Já jsem pak přemýšlel ještě, to by mělo udržet. Jestli fakt budou chutit policajti, tak to bude sranda. Každopádně tohle sežere tolik Forge Aeronů, že teď se tím ani zabývat nebudu. Pozvedneme číši. Dámy a pánové, ukážeme si, jaký to je postoupit z pravěku do doby železné. Prvně se liskneme dveřma přes držku, ale poté sedneme na kolo. Kde je nějaký šutr, kromě tady těch vobrů a tady. Těžit potom s tímhle nástrojem. O bože. Ty víš jak na mě. Jo, jo, to už je jiná liga. Takže počkej, kde mám to kolo? Kde mám kolo? Tady? Tady. Já si asi přivyrobím tady nějaký spajky. Je to vypadá docela zajímavě. Ježíš Maria. Proč tady furt chodíš? Ono se schovala za sloupem. Myslíš si, že o tobě nevím? 10-20 screamerka. My jsme pokračovali v těch spajcích, tady aspoň ten příkop bych dodělal. Tady. Tohle teda asi zbourám. I to bourání je prostě daleko rychlejší. A pak tu máme sekerku novou. To už je jiná. To kopl ještě tady. Blunderbus ammo. No to bude solidní obrana na blízko. Mám sice ještě brokovnici, ale tam těch nábojů mám jenom 11. To si nechám jako, když se mi dostanu do baráku maximálně, jinak jako ne. Jak to nebudu používat asi. Dobře, tak přesně takhle ty spajky fungujou. Au. Já už mám tu novou lopatu, jo, super. Železná lopata tu je. Já to schválně u těch dveří nechám volný. A uvidíme, jo.
To bude jeden velký fail, já už to vidím. Prostě víš, co budeš stát na tom vršku. Padne 10. hodina a 3 minuty poté budou vevnitř v baráku už. Je to tak nahážu, tak na randoma. A ještě bych mohl využít jedné věci. Ostnatýho drátu. Jak ono se to jmenovalo? Ono mi byly dva typy. Tenhle. A pak tenhle. Jo, takhle já zase nemůžu. Mě totiž zajímá jedna věc, jestli tohle jde pokládat na zeď. Takhle. Jo, jde. Bych to teoreticky mohl dát, když to dám takhle. Tak oni se tady na to napíchnou, až budou skákat nahoru. A to skoro nejde vůbec vidět. Na to bych se napíchal já. Tohle stojí jenom iron a tohle stojí... Jaká je durabilita tady tohodle? Že seknu do toho a to spadne, ne? 200. 200. Jaký je v tom rozdíl? Že tohle stojí víc. To má ten rám, že jo? Tak já udělám... tohle. Třeba 40. A tohle. 15, 8. Aha. To nejde jakoby vidět, ale stojí to víc železa. A uděláš jich míň, tak uděláme toto. Nevadí, teď bych dal teda... Kurba myslím teda, že půjdou. Ještě tak tady to. Bych dal někde... Ještě tady, na ten kopec, kdyby chtěli skákat. Ono to má jednu velkou výhodu. Jedno to způsobuje krvácení, ale u těch zombíků jim to dost často srazí nohy, nebo přeřízne nohy. Takže oni se pak jenom plazej. Bych to mohl dávat tady mezi ty sloupy. A kurva. Au. Dobře. Osmnáct života, já se jdu najest. Dělám si nějaký vajíčka, mezi tím si tady něco pojím. Já mám pírka,
ještě gunpowder. Gunopo. Jo, jo, jo. To bude velice zajímavé. A už se začíná stmívat. To bude jeden velký fail, baby, baby, baby. Jeden velký fail. Pořádně se napapinkáme. Jinak ty peníze můžu skapnout na stejný počet papíru, 581, a nebo to můžu prodat traderovi a získám za to 581 těch casino coinů, který má tady v té hře lze platit na u nich. Obyčejný peníze jsou tady k ničemu. Tak, počkej, tohle ne. To určitě si tady nechám. Lopatu můžeme skrapnout potom. Tohle sekirku už taky. I když teoreticky to tady můžu dát do bedny zatím. Nožík asi potřebovat nebudu, ale nechám si ho. Suroviny do pece jsem tam. Tohle. Potom, já to tam asi nebudu tohle moc prostříhávat, ať vidíte, jak chaotické a stresující je tady to chystání se na ten Blood Moon. Gunpowder. No, budem rychle ještě položit toto. A myslím si, že vnějšek není úplně jako skvěle obráněný, ale o to víc, to bude boj. Tady položím ještě ty ploty. Myslím si, že ten další Blood Moon už bude ošefovaný úplně parádně. Něco dáme i tady mezi to. Hodná holka. Pšššt. Aspoň si vypotřebuju ty kamenný šípy a budu používat už jenom ty železný. Ještě na ten vršek. Jako fakt se těším a fakt jsem zvědavý, kud ma půjdou a kolik jich bude, jak to bude vypadat a tak dále, ale myslím si, že to mám dobře odbráněný jako. To vůbec jako. Většinou, když to hraju pro sebe, jen tak, tak na té základně pracuju pomalé od prvního dne, jo. Tady v tom Let's Play jsme na začátku hledali tak 3 dny jenom ideální místo, což já většinou dělal tak, že jsem se hnedka ubytoval v nějakém baráku, začal těžit, tím vylepšoval jednak postavu a sbíral strašně moc materiálu, jsem si nasyslil. Díky tomu. Hlavně se z toho neposrat.
Já když to pak stříhám, nebo to prostě procházím to video, tak vždycky si kolikrát říkám, ty vole, nad čím tady přemýšlíš, ty vole, proč jsi ticho, proč jsi neříkáš, kurva, teď pokládáš jenom obyčejný blok, takže je to docela vtipný, takže se do toho docela jako zasměju. No, máme 8 hodin, se ještě najím. Tak teď jsem se i lek. Já nevím, no, jestli tady ještě naházet nějak dnes ty spajky. Třeba na randoma. Že pak se na to nabodnu i já. Dám tady ještě jednu řadu v tom kopci. Tak jsem si dělal to jídlo, že jo? Pec nám vyhasla, pec nám vyhasla, tabáha mi postaví. No, já už bych asi na tu poslední chvíli tady nic neřešil. Budeme si pokácet ještě pár stromů tady během do těch 9 třeba. Protože nemám vůbec dřevo. Teď jsem poslední dal spalovat. Aspoň se podíváme, jak to krásně romanticky vypadá. Červánky plné zombíků tady mimo naší základnu. A to světlo ale není špatný. To jsem docela vychytal, si myslím. Uvidím, až se zatmí úplně. To teď vyzkoušíme aspoň novou sekeru. Počkej, jak jsme na tom Blunderbuss. Mám tady těch šípů je dost. Mělo stačit. Už tam papír. Toto dřevo přibývá po 20. Hoho. To už je luxus. Jedno seknutí 20 dřeva. A co se 7 Days musí nechat, že ty různý počasí, které tady jsou, jsou fakt jako mega. Se fakt povedlo. Když prostě je zamračeno a prší, tak je to fakt hnusný, že ti to rozčiluje. Tady ty romantické červánky jsou ze všeho nejkrásnější. A když je jasno, tak je taky moc, moc pěkně udělaný. Ještě tamhle, Adam dom. Takže si pak seřadíme nějak ty zbraně, jak je budeme používat. Tohle snad používat nebudu. To by znamenalo, že se mi dostali do baráku. This is the blood moon by Helihi. Podívám se úplně ze střechy, jak ta sova tolik houkala. Úplně stopu. Jak vypadá to osvětlení a vypadá to v pohodě. Vidím prostě okolo. Tady vidíte, že tam už je fakt jako tma.
zatím, ale tady jde, ale možná se to chtělo ještě tady trošku. Podstatný je, že budu vidět, kam střílím, to je hlavní. A já začnu ten Blood Moon dole. Většinou vždycky začínám někde ve výšenině. A teďka bych mě počkal dole. A jel podle toho svého machrovacího plánu, že prostě mám několik vrstev obrany. O to veselější ten Blood Moon bude. Pak budem dalších 7 dní opravovat celý barák. Tuk. No, přemýšlím. Takže budu potřebovat toto. Přebijeme na ty lepší. Mám 410. Tohle si taky nechám. Ještě před to si dám ten blunderbuss. Brokovnici. Brokolici, lopatu. Asi potřebovat teď aktuálně nebudu. Sekeru si asi u sebe nechám. Wrench taky. I když, ten teďka potřebovat nebudu. Nůž taky ne. Nechám si torčku. Mohl bych ještě toto. Takže wrench zpátky. Toto bych mohl ještě vylepšit. No. Já fakt nikde nemám ani kousek papíru už. Když bych tohle skrapnul, tak jich budu mít 500. Takže na peníze prdím, bez tak až vykopu ten poklad, tak tam budou nějaké věci, které se dají prodat. Jak to všechno je strašně pomalé. Jako čas hraje proti mně. Bych teda zatím ještě tady tunil tohle. To já jsem úplně rozívený z toho teď. Mně přijde, že jsem strašně nepřipravený jako. A tak třeba ta horda bude stabá. Navíc já mám, myslím, mírně sníženou obtížnost, jestli se nepletu. Já jsem tuhle sérii chtěl hlavně pojmout jako explorativně stavěcí. To je hnus. Došel Forge Iron. A já teďka nevím, já v ty peci ho vyrábím nebo ne? Ne. Proč? Z jakého důvodu? Už se nám to blíží. Tamhle ta kráva blbá, uřovaná. Má být jako předvoj, jo? Nebo co? Kam si myslíš, že jdeš? Tak to bude hodně velký fail. Když se nedokážu ani trefit do stojícího zombíka. Dobré. 9 minut, dámy a pánové.
Já ještě nahlídnu teda ze zhora, aby jsme si tak udělali zhruba pohled, jak to tady je. Tady jsou ty ploty, tady jsou ty spajky, tady taky. A vidíte, kdybych tady nedal to světlo, jak je teďka brutální tma, tamhle jde screamerka. Já nebudu vypínat tu pec, na to zapomeň, holka. A je to tady. Zahraná muzika. Kdybych tady právě dělal ty světla, tak vidím úplný hovno na tom blízku. A jdeme dolů, jak jsme slibovali. Já mám strach. Ty vody, já nevidím ani doma. Tak pojďte, oši. Tamhle něco v dáli stojí, to je kytka, ty vole. Tak jdou odsaď. Dobře se nabodávaj. Obrana v pohodě. Muška úplně k hovnu. A to je všechno? Samozřejmě, že ne. Ale podotýká mi to furt první Blood Moon, že jo, takže to nemělo být nějaký těžký, doufám. No dobrý den. No nic, použijeme tu svou novou zbraň. Ještě někdo? Ono, je to výhoda na blízko. Zpočátku je to docela dost dostupná zbraň, ale... To nabíjení trvá strašně dlouho. Jak spadla. Já jsem to chtěl opravit. Dobrý. Hlavně jsem to chtěl vytunit na tu ocelovou. Slyším psy. Vidím psy. Jak se bugnul ten pes. Tak, teď to vytuním rychle. Jo, já nemám Forge Iron, ty vole. To je zas příprava. Teď půjdu z jiný strany, podle mě. A, nazdár. Mrtvej? Mrkev. To zatím si vedu fakt jako dobře. Easy peasy zatím. Hodně mi pomohl tam Blunderbuss teda. Tím lukem se šípy bych toho moc asi nevymyslel.
To jak nic neříkám, ne, to je sranda. Se soustředím, vole. Oni se normálně probagujou ven. Oni když mě trefí, ne, já nechci cípnout. Kurva. Ty vole, první Bloodmoon chcípnu. A úplně zbytečně. Já jsem vůbec nesledoval, že mě trefili, ty vole. Spavnu v mojí posteli. Tak to je fail, jak svíň. Úplně zbytečně, ale úplně. Já mám batoh. Tady. Ale jak, a ti, jo, už jdou. To bylo fakt ale úplně zbytečný. Slyším jde pejsky. Dobře. Já jdu jenom z téhle strany, jak je to dobrý. Ty vás ani netrefím. Mu stojí na hlavě. Kurva, jsou tady, do piče, do piče, do piče, do piče. Hovada. Jsem se lekl, jak svině. Dobře. Jak chcete. Oni se dostanou dovnitř, vole. Už jsou tady, kurva, kurva, kurva. To je feral?
Jeden z mála zombíků, který běhá, protože to mám vypnutý na Blood Moon. Dobré. Fajn. Nechte mě být, děkuji. Kurva, nananananý. Na, ne, já tady chcípnu. Oh, bože, kurva, já jsem chtěl vlíst nahoru úplně, ale to je špatně, co jsem dělal. Úplně zbytečná smrt. No to šlo zvládnout úplně v pohodě. Kdybych teďka vylez nahoru. Ježíš, kde jsem se to zase objevil. Můžete mi kurva říct, proč? Oni mi zničili postel. A všechny věci, které jsem měl u sebe tak pracně, tak jsou v piči. Juchu. Jak moc se mi chce trávit Blood Moon takhle nahatej někde na ulici? Ne, ale ono ta obrana jako by byla slabá, to jo, ale ono to šlo úplně v pohodě vyřešit tím, že bych se to dostal na tu střechu a střelil skrz tým říže dolů pod sebe. To je spíš můj fail. Jo, tak to se krutě nepovedlo. Ještě 4 kamínky na sekerku. Jsme teďka úplně na samém začátku. Já jsem úplně ztratil nic, co mám říkat. Když teďka chcípnu, tak ztratím všechny ty věci, co jsou v tom báglu, protože ten bágl se despawne. Což je velká pravděpodobnost, že chcípnu, pokud potkám nějakou zvěřinu tady. Já nevím, jestli ta hra teďka je ke mně milosrdná, že ten Blood Moon teďka neřeší, když jsem tady polonahej. Nebo jestli je to tím, že je první Blood Moon, protože si moc dobře pamatuju, že vás nahánějí všude potom. To bylo ale fail z mý strany. To se dalo ubránit tohle. No nic, takže si uděláme zase všecko od začátku, než se vrátím dom. Návrat do pravěku. Ono je blbý, když vlastně zombici trefějí a omráčej, tak je to na piču, že to, že prostě se chvilku nemůžete vůbec hejbat. To pak stačí, aby vás lisklo ještě dvakrát a pa pa. Tu. Tamhle se něco hejbe. Jako upřímně, já si nemůžu moc vyskakovat tady z cokoliv dělat teďka. V kapse mám 5 korunů. Děláme si luk. Natěžím nějaký šutráky na šípy. A když už jsem v té poušti, tak bych si mohl domů přitáhnout nějakou aloe veru.
Tak jako čekal jsem fail, jako že se mi do baráku dostanou, to byla otázka času, to jsem viděl už když jsem to stavěl, ale nečekal jsem, že to takhle nezvládnu, jako jo. Tam bylo několik obranných valů, které prostě šly úplně v pohodě udělat. A já jsem prostě nešel na tu střechu, já jsem si prostě myslel, že tam utancuju na té půdě svojí. A to je nejvtipnější, to je to, když člověk prostě úplně ztratí ten pojem, jako že by mohl chcípnout a má u sebe ty nejlepší věci. Pokládá se za nesmrtelného. A když chcípne a přijde o ten batoh, tak zjistí, že vlastně potřebuješ mít ještě fakt jako doma rezervu. Nejlepší prostě doma mít ještě v bedně alternativní stejně hodnotnou výzbroj, výstroj. A to stojí čas. No, tak. Bych se mohl pomaličku vydat zpátky. Vypadá to, že je po Blood Moonu, no. Já si totiž stejně myslím, že on by tohle dobu nějak končil kolem tý půl jedný, ale... Takže fakt stačilo vydržet. A když jsem tady teda v té poušti, tak by bylo dobrý a záhodno tady pozbírat aspoň ty suroviny, které jsou pro tu poušť typizované. Počkej, od kdy já můžu vyrábět toto? Pravděpodobně intelekt mám teďka snížený, jsem tupá ovce. Ale toto. You can craft first 8 bandages and blasters cast awesome. Plaster, co? Aha. Dobře, takže já bych do toho šel, protože lékárničky budou potřeba. Intellect level 6. Jo, já mám teďka ten... Jo, tohle už můžem, takže... Budeme sbírat aloe veru. Bychom si pomohli udělat dostatečné množství lékárniček. Jinak co se týče zemědělství, který já plánuju potom, vlastně někde nějaký místo, kde budu sklízet a zasévat, to zatím teďka není priorita. To je ten obchodník. No tak se můžeme aspoň vydat pěšky třeba tady podél ty silnice. Odhalíme si kus mapy. Blood Moon je evidentně za náma. Ty vole, hlavně tady nechcípnout pod zubama nějakého vlka, vole, nebo něčeho takového. To znamená, že já bych si tady ještě pozbíral. Ale teďka, v současné chvíli, je zombie to poslední, z čeho bych měl mít strach, jo. To je ten obchodník, ten otvírá až o 5 nebo o 6, teď si nejsem jistý. Ale... Mně by se teď hodilo vyrobit si, takže potřebuji klot fragment, takže já potřebuju jít do zeleného biomu tady a pozbírat si tady nějakou tu bavlnu.
Au. A na tu lékárničku toho potřebujeme kolik? Jeden aloe vera a dva klot fragmenty. Ty vole, vidím úplný hovno, je mi zima. Mám žízeň, vole. Nemám co pít. Vole, hledej ve tmě, vole, bavlnu. To je... Přemýšlím, jak to tady prostříhám, ale já si vám to tady nechám, ať prostě vidíte, že až potom bude nějaká mega základna, tady jako to. Nebo až prostě budeme mít elektrickou energii a budeme se všude svítit, tak aspoň ať máme na co vzpomínat, tyjo. Jak to... Dobrý, právě jsme si zlomili nohu. Kurva, kdo mohl vidět tady v té tmě, že tady je nějaký sráz. Teď už čekám jenom na to hejno vlků. Splint. Kde jsem vzal daktypu vůbec, ty vole, jsem kde našel v odpadcích. Docela štěstí. A proč mám tu nohu furt zlomenou? To je nějaký bug, já teďka běhám. Dobře. Tamhle vidím auto. V tom by mohlo být něco zajímavého. Jako Blood Moon oficiálně končí s ránem, jo? Ve čtyři ráno oficiálně skončí. Ale oni většinou, ty zombici, nechodí až do 4 do rána v těch úvodních Blood Moonech. Občas to bývá docela náhodný. V tom občas to bývá náhodný v tom smyslu, že někdy třeba ve 3/4 na 12 ten Blood Moon skončí a někdy máte 3 ráno a furt na vás jdou. Tak, počkej, takže 8 kit. Tak, bandáže máme. Z pokousání strach nemusím mít teďka. Nebo z uštknutí hadem. A tak se vydáme tudy. Já bych chtěl domů přijít za světla. Znám třeba nějak o 5, o 6, jako za to úplného světla. Teď vám můžu ukázat pravou podstatu Yucafruitu, který vás částečně zasytí, ale hlavně vás i hydratuje. Takže pokud jste úplně ve sračkách, tak vás to může do určitý chvíle aspoň trošku zachraňovat. Bych tady chtěl na té zemi někde najít takovou tu mršinu, ze které bych získal ten tuk a udělal si torčku. Potřebuju. Animal fat, tak.
A tady. Ještě klot fragment. Jak jsem viděl, že to, že spousta lidí má rádo i výzvy, že si dává třeba Blood Moon, že ho tráví takhle na ulici a tak. To by asi nebylo nic pro mě. Schválně, teď jsme na poušti. A na poušti opravdu se prostě ty vraky na silnici neukazují. To je jenom jeden. Ne všechny teda. Tady jenom jeden. A nebo to jsou ty auta, které jsou v tom třetím stádiu rozbitelnosti. To je možný. Já se nechci pouštět nikdo nějakých velkých akcí, jo, ale... Když člověk vidí úplný hovno, tak to není dobrý. Ty kráso, co to je za kostel tady? Tak z nějakého hororu. Ještě ta hudba do toho. Že jsem přetížený zbytečně. Tohle nepotřebuju. Tohle skrapnem. Písek, kamení. Si nechám kamení. Tak. Tady ten baráček by mohl být dobrý. Já potřebuji klot fragmenty, já nevidím na krok prostě. Buď sebrat někde něco, nebo něco rozebrat, ale když prostě člověk nevidí, tak je to pěkně na hovno, no. Ten horizont jenom ne. Tomu říkám absolutní tma. Ten barák vypadá, jak by... O, už se to vykreslilo. Ty vole, to je hnus. A, světlo. Tady bych se mohl schovat. O, lepší pálka. Opět vidím úplný hovno. Tady sice světlo je, ale nevede dolů. To je bedínka na looting.
Přesně tak. To je taky asi. Ten hajzl. No to je, z druhé strany je nějaký zombík, ale dívejte se na to, já vidím úplný hovno, tam nevidět nemůžu. Jako ve 4 se trošku vyjasní, máme na to 20 minut v té hře. Asi počkám tady. Je pěkný. Ty vole, jsem se těl lek, ty hovado. To byl asi on, ne? A už se to začíná trošku rozjasňovat. Ty vole, jaký připosraný. Protože já fakt nechci vcípnout, protože se mi ztratí ten můj baťůžek, že jo? Který se nachází v mém domě. Až někde tady, v dáli. Tyhle tam než dojdu. To bude mazec. Tak šup. Počkáme do 4. Pak bych si někde sehnal ten cloud fragment, protože ono se trošičku vyjasní tady. Ta černá už nebude tak tmavá. A tak bych si vykrafte jednu torčku na cestu. Tak. Nevím, jestli to úplně vidíte, ale jo, už tady vidět hezky. Jak se jako rozjasní trošku. No, teď už to vidět úplně. Hurá. Tak co tady je? Na tom dvorku. Teď ten pes tady, ne? Čus. Jeden klot fragment. Juhu. Jak strasti plná cesta za torčkou. Ty vole, já si říkám, co to je zapytal oven tady a to je kočička tady leží. Jsem dehydrovaný. Dvě smrti, no, teďka jsme měli. Voda 30. Já nevím, no, já budu potřebovat někde sehnat vodu. Na poušti. Výborný nápad. Tak já se vydám už domů touhle cestou rovnou. Po cestě budu lootit. Tady ty odpadky a tak. Hele, tuhle cestou, stejnou cestou i ten drop. Kde on je? Je on až za domem, dobrý. Až moc daleko. No a vlastně dnešní part bych ukončil tím, až dorazím domů, no, protože
To by byl pak úspěšný návrat. Tady se nejdu, tady bývají občas psy. Ale tady tuhle strukturu vidím fakt jako prvně. V Seven Daysku. Jako v nějakém baráku, když vlezu do kuchyně, tak tam by patrně mohla být v dřezu. Nebo v tom všech skřínkách nějaká voda, ale já si nejsem jistý, jestli si to můžu dovolit tady s tou výbavou, jako někam vůbec lozit do baráku. A bude asi nejlepší prostě z té pouště rychle zmizet. No, což mi chvilku ještě potrvá. Tady jsem už evidentně šel. Příště si na ten Blood Moon bych si mohl nechat někde. A ježiš, to je blbost. Jako nechat si před barákem bedinku s kolem, že bych potom mohl na to kolo si vyndat z té bedinky a ujet jim, jo? Jdeš na mě jako definitivně, jo? To byl blbý nápad, no. Když se s ně zeptal, abych ti to řekl rovnou. Ty vole, to bude cesta. Nejlepší je, že před tím Blood Moonem člověk měl kolo, měl radost nových náčiní a teď je zase zpátky v pravěku. Jo, Turma jsem šel v té noci, že jo. Teď mám sakra ten klobouk, ne? Toto. Když jsem nahatý jenom v klobouku. Zajímavý. Ještě zajímavější. Jako přidává mi to jídlo, přidává mi to hydrataci trošku. Ne tak razantně moc, ale trošku jo. Tamhle to je obchodník, že jo. Mě úplně láká tohle moc neprostříhávat, abyste si to užili. Sice budu mít sračku, ale já se napiju tady toho.
Skvělý je, že jsem z pouště pryč. Špatný je, že nás čeká ještě kurevská štreka. Já jsem zvědavý na ty škody, ale podle mě se tam nic dalšího nedělo. Jak jsem chcípl, tak se podle mě ty zombici despavnuli. Tak mě to portlo úplně jinam. Teď akorát přemýšlím, co v dalším partu budu dělat. Já bych se spíš asi vydal na nějakou výpravu. Jo, ať prostě, teď máme před sebou 6 dní klidu v vozovkách, nebo 5 dní, dejme tomu. Bych to chtěl trošku změnit režim od toho stavění a tak. A asi bych teďka vzal kolo a jel někam na výpravu, nalevil se potom do ty 25, doma workbench a pak všecko bude líp už. Navíc na výpravách získáme spoustu materiálů, zkušenostních bodů a tak dále. A zhruba ten, dejme tomu 13. nebo možná 12. den, pak začal to budovat zase obranej val. Voda! Čistá! Teď aspoň víme, jakým způsobem se oni dokážou dostat do mého baráku velice rychle. Je fakt, že na ten další Blood Moon už bychom mohli mít střelné zbraně. Díky tomu by se nedostali tak blízko. Žádný medvěd. Dobře, tak jako vlka bych třeba ještě dál. Zastavil bych si krvácení. Tady těmahle prehistorickýma šípama bych ho udolal. Skupinu vlků asi už asi ne. Možná se štěstím. Ale medvěda toho bych nedal. Tak doufám, že jsem si ho tímhle nepřivolal. Neotáčí se, neotáčí se. Vup. Vup. Tady je taky malý městečko, to úplně volá potom, no, to tady pak projít. A nebo bychom šli pak na výpravu tady, do tohohle městečka, který jsme si už odhlili. To je otázka. Chtěl bych to spíš do nějakého bližšího asi, no, jít prvně. Odpadky. Už se blížím. Skoro. Už jsem skoro doma. Ale tady tenhle val se mi docela líbí, ta základna. Jakože se vždycky stáhnu do středu. A teoreticky, když jsme si to ještě podkopali dolů, nějak do podzemí, tak bychom mohli jako vlíct do podzemí před nima a vyloupnout se za jejich zády třeba nějakým vchodem. Bychom taky mohli tu základnu prošpikovat únikovkama. Vždycky by se mi oni dostali dozad, tak já bych utek jinou cestou a dostal se jim dozad. Plus ta garáž, teda co jsem měl na mysli, v tom podzemí by taky musela být špatná. Takže nakonec z původního plánu, že tady asi bydlet nebudem, deal, se stává to, že to bude super bejska. Tvůj bratranec mi na Blood Moonu rozbil mříže. Tu máš.
To je jako vtip. Hurá. Kým mluvil jsem s tvým bráchou, mám ti vyřídit. Tohle. Pak. Tohle ne. A nebo že bych to vzal rovno k tomu dropu. Jako že bych to oběhl až sem. A tam zajedem na kole. Zase nebudu jančit, buďme rádi, že jsme rádi. Že tam ten bugl s věcma stále je. Domové, sladký domové. Bouda stále stojí, ale bude potřebovat řádnou úpravu a tuning do dalších Blood Moonů. Tím pádem potom bych se asi přestěhoval do toho podzemí v tom případě. No, uvidíme, hele. Necháme tomu všemu zase volný průběh. Takže oni se dostali tudy krásně. Tyš, tyš, tyš. Počkej, Bagel. Zajímá tě Bagel. A ten je nahoře. To je ta screamerka u toho Bagelu. Jo, kdybych blbec si nevěřil, že je tady u ondám, tak jsem mohl jít normálně sem. Takhle se zavřít. A má je do niši takhle ze zora. To byla velká chyba. Tak, rychle to zhážu dolů. Nějaký bordel truhly. Třeba sem to jedno. Pozbírám si ty věci. A partík ukončím s tím, že se nachystám na výpravu. Tak jo, tohle nebylo moc úspěšný úplně. A každopádně aspoň vidíte i odvrácenou stránku našeho 7 days to die. Mějte se fajn a uvidíme se příště, opravíme tady tu zeď a vymyslíme, kam se budeme vydat na výpravu. Čus.